Да, больше газу. Больше. Нет, там далеко. Нет. С разгончика надо делать. Разгончик. Стоп. И теперь назад. Со всего хода. О! Отлично! Заехало? Заехали. Nichuje si. A tady ty chlapci jsou taky docela užitní, ty vole. Jo, no. Zarputile pracujou, zarputile. No počkej, ona je zarputila, koukej. Koukám. Já si to vysí z těch dveří. Ona tam má skýplý kabát normální. No. No a teď bych, kdybych to fouknul tam dopředu klidně, no? Proč tam nedá? Já asi pak vyjedeme čumákem napřed, ale s kusováním má evidentně trošku. No je to ty jo. A teď tam zapluj. Ne? No. No. Oh. Ale je tam, hele. Korekce poslední. Amputace zrcátek, pěkně. No, tak teď ji chci vidět, to holku teda. A je to srovná ještě, že jo? Nezdá se, hele. No, tak tam tudy pak ne, ale. To připak, jo, nepřipakne. Slečná si pospíchá. Co tam dělá? Má toho nějak hodně, hele. No, ještě mu dejt, jo. Volka nějaká ve... Ёпта, блядь, чё она творит? Okay.
Мальчик. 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 Мальчик, отойди. Уйди, оттуда. Она тебя задавит еще. Уйди. Дура, пока пьяная, она раскупит. Po desátý otevřela dveře, zkontrolovala, jestli obrubníky stále na svém místě. A zkusí znova to samý, hele, čtyřikrát jí to nevyšlo, tak to zkusí do... Tyve, to, po pátý už to půjde, hele. A zase odřeme kolo. Teď si zkontroluje, no. Hele, teď to vyjde možná, hele. Rozmýšlí se, zkontrolujeme obrubník, půjde na stovinu místě. Hele, no nekecej. Že by vrchol dne. Zkusí to ještě? Ta pojede ještě dopředu. Nedá to. Musí si ještě víc najet. No jo, najede ještě dopředu trochu, jo. Ty bacha, blíží se k Bondeu. Teď vytočí kola a odře to auto. Ty vole. Ona se na to cítí, hele. Je trošku dopřešu. Ty vole, já už to auto vidím odřený. A já zase zpátečka, myslíš, že zkontroluji obrubník? No já, ano, přesně, zase jsme na tom samém místě jako předtím. Jak se z téhle situace dostat? Tak je popojet si dopředu a otočit kola druhou stranu. Ona prostě vůbec nechápe, kde má auto. Hele. Hele, porada. Hele, a co teď bude dělat? Teď si blíží auto, ty ve, ježišmarja, to vyskočí z auta a uteče. Já jsem to tak nemyslel. A teď dá turbo, zvedne podvozek a přejede to po chodníku. A to kulatý, to je volant. Ty, to bych neriskoval, ty, ona hodí zpátečku, ty vole, a má díru v autě. Dopravní kolaps. To jsme to měli natáčet ještě dřív, tyhle, tohle je bomba fakt.
Co, odešel jí benzín? Lidu, prděle, tohle je moc, tohle je fakt. Či, a to už řídí ta nová, nebo ta, ještě furt ta původní? Ta nová. Ta nová už to řídí, teda, sedí. Ty vás myslím, že vezme těma dveřma tu značku. Ta na to jde dobře, ale zase neumí řídit. Tak to víš co, ono je to docela občiní takhle vyjet ven s tak velkým autem. Ale oni to dají, hele, holky. Jo, ty neonabourá dodávku. Ježiši, proč to neotočí na druhou stranu? Teď je v koncích, vole, teď je tu prdeli, zavolám od toho, kurde. Jo, ale to už tady 5 minut zkoušela vyjet. Dopřední pohyb zůstal zachován.